Cibule mají vrstvy, zlobři mají vrstvy. Jednoduchá matematika. Yeah, čau, zdravím vás, Vito. U tretieho pokračovania, asi, alebo štvrtý part to je, štvrtý asi, no jo. U štvrtého pokračovania našeho let's playa na hru Mafia 2. Máme si ešte Pearsona a nebudeme to nijak zdržovať. Máme dva bodíky. Jaj, vlastne, hej. Počkaj, prečo máme dva body? What? Zvedni telefon a trochu sa prospí. Joe v palác potešením, telefonu Vítom. Vito, proč si včera v noci nepřišel? Měla jsem hrozný strach. Mami, nevěděl jsem, že máš číslo na Joea. Od koho vůbec voláš? Byl jsi u pana Papalarda? Zehnal jsi z práci? Jo, řekl mě, že se za ním mám dneska stavit. Snad pro mě bude mít nějakou práci. Tak dobře, Vito, hodně štěstí, mýho bambíno. Tak jo, měj se, mami. Dobré, měj se, mami. Ale... Aha. Tak máme presný problém, čo mal Peťan. A... Nevieme, máme dva body. Dáme si motorkářské hadry na sebe. A ideme. Co je? Však choď. Necháme pustenú vodu a odumknuté u Joea. Zdravíčko. Co se děje, v rádiu nehrajou nic dobrýho? Starej se o svý, chlapče. Starám se o svý, nevidíš? Jestli ten krám nevypreš... Jo, na tebe policajty. Ajajaj. Tak asi nehrajou nic dobrýho. No, my samozřejmě nebudeme si brát toto. A zobereme si lepšie autíčko. A zobereme si... toto. A ideme ku. Komu? What? Co to nám tu píše? Jo, lehni si na gauč. To nechcem. Ty vole, to ma teraz bude blbnúť, hej. Ty vole, hej, ale no, ako ja bych aj trošku išiel už. Ideme za panem Papalardem. Sehnať si práci za Derekom. Ideme sa ho spýtať na nejakou prácičku. OK. O, zavři dveře, táhne sem. Co chceš? Hledám pana Papalarda. Jo tak. A proč? Jmenuji se Vito Scaletta. Fotr pro něj kdysi pracoval a já teď hledám práci, tak jsem přišel sem. No, tak to seš na správný místě, synáčku. Federico Papalardo k tvým službám. Můžeš mi říkat Derek. Tvýho tátu si pamatuju. Dobrý chlap, ale chlastal jak duha. Co teď dělá? Je mrtvej. A, no... Všichni tam jednou musíme. Co, Steve? Jasně, Dereku. Takže potřebuješ práci? No to máš štěstí. Potřebujeme vyložit novou zásilku. Steve ti ukáže, co a jak. Teď padej, chladne mi kvůli tobě jídlo. Ech, pojď za mnou. Pojď za mnou. Počkej tady. Tu mal být Playboy, ale už ho asi máme. Pojď za mnou, počkej tady, pojď za mnou, jak to má s Angelo v jednotke. Nicméně, máme vyložit zásilku. Nalož tuhle hromadu beden tamhle do nákladňáku. Až budeš hotovej, dostaneš 10 babek. Pokud něco rozbiješ nebo se něco ztratí, nedostaneš nic. Začni hned a ať ti to netrvá celý den. Co kdybych ti rozbil hubu? To ne? No, určitě.
Jedna v jedna. Dovidenia. Nechceme pracovať. Hej, už si skončil? Jo, skončil som. A tých 10 babek si nech. Říkal som, že chci práci a ne tady otročiť. No jo, tak se kurva seber a vypadni. A už se tady nikdy neukazuj. Žádný strachy. Prací pro Barbara si stejne vydelám 100x tolik. Počkat, říkáš Barbaro? Joe Barbaro? Jo, a co? Do prdele. Nikdo, kdo maká s Joem, by netáhal bedny za 10 babek. Co si sakra blbnul? Pojď se mnou. Tak ja nevím. Jdi za Stevem. Jdi za Stevem, řekli. Bude to legrace, řekli. Co teď? No tady tenhle nemá rád ruční práci. Co to kurva? Říká, že maká s Joem Barbarou. Hovno. Kdo by chtěl dělat nakladače, když maká s Joem? Tohle mi budeš muset vysvětlit, synáčku. Tak jak to s tebou je? No, moje máma chtěla, abych se přišel zeptat na práci, ale potřebuji pořádný prachy. Zatracený ženský. Všechny jsou stejný. Co, Steve? Jasně, Dereku. Nechce, aby se sflákal s Joem, že jo? Moje máti byla úplně stejná a hele, co je ze mě. Odborovej předák. Šéfuju celýmu zasranýmu přístavu. Jak se má Joe? Docela dobrý. Odkud se znáte? No, známe se dlouho, už od dětství. Vrátil jsem se ze zámoří a on mi pomáhá postavit se na vlastní nohy. Hele, je ti snad jasný, že chlap na mém místě si musí dávat bacha. Jasně. Takže ti nebude vadit, když Joe zavolám, co? Jen do toho. Kde jsem nechal jeho číslo? A tady. Možná není doma. To by nebylo dobrý. Nazdar, Joe. Tady Derek. Poslouchej, mám tady jednoho chlapa. Hele, jakže se to jmenuješ? Vito. Vito. Hledá práci a říká, že je tvůj dobrý kámoš. Moc dobrý kámoš. Tak jsem se chtěl nejdřív zeptat tebe. Aha, jasně, válečný hrdina a tak dál. Dobře, tak díky. Pokecáme později. Promiň, kámo, ale musel jsem to ověřit. Joe říká, že se právě vrátil z Itálie, takže se o sebe umíš postarat. Pokud si chceš trochu přivydělat, něco pro tebe mám. Chlapi tady v přístavu mají každý měsíc zaplatit prachy na holiče, ale půlka z nich na to sere. Potřebuju někoho, kdo je trochu pošťouchne. 10 babek za chlapa. Co když nechtějí ostříhat? No tak je budeš muset přesvědčit, že chtějí. Jasně. A když bude někdo dělat problémy? Tak jim nakopeš prdel. No řekněme, že jim dáš lekci, po který ale budou moct přijít do práce, jasný? Proto to nemůže udělat Steve. Že jo, Steve? Správně, šéf. Vyber od nich aspoň $150 a dám ti z toho pade. Projdeš se, nadecháš mořskýho vzduchu a poznáš nový lidi. Kurva snadný prachy, co? Tak co? Jo, je to lepší, než se tahat s bednama. Fajn, tak padej. Je to lepší, než se tahat s bednama. Ano, přesně tak. Dobrý večer. Hele, jdu vybrat peníze na holiče. A jo, sakra, já zapomněl. Díky za spolupráci. Nazdar, Derek chce zaplatit peníze na holiče. Jo, jasně, tady to je. Nestojím o problémy. Příště zkus zaplatit včas, jo? Dík. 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 Jo, a jdeme na třetího. Mordáska. Dobrý večer. Hej, Derek vzkazuje, že mi máš dát peníze na holiče. To se spletl, kamaráde. Mě stříhá moje žena. To je moc hezký, ale když pracuješ tady, budeš ostříhanej, když Derek řekne.
Fajn, fajn, dost. Tady máš ty zasraný peníze. Jsem rád, že jsi to rozmyslel. Ajaj. Nazdar, Derek chce zaplatit peníze na holiče. Hele, debile, nemám na to náladu. Tak vypadni, než tě bude bolet celý člověk. Nic takovýho, Derek chce svý peníze. Derek mi může vylízat řiť. Co se mnou kurva udělá? Nechá mě zabít? No, řekl jsi to ty, ne já. Tak si to klidně zkus, kreténe. Sundej ho! Bam, bam, bam. Bam, bam. Gree. No, pojď. Tak pojď ty, posero. No tak, bojuj jako chlap. No, tak tohle si užiju. Bam. A už spí. Fajn, a ještě někdo? Má ještě někdo nějaký skurvený problém s placením skurvenýho holiče? Ano, jich nemusím pípat, ale seba jo. Nebo nevím. Či v této hře budeme pípkať se. Kvák, kvák, kvák. Nevím, to je jedno. Tady jsou prachy, šéfe. Dobrá práce. Tady máš podíl. Díval jsem se, jak ses postaral o Billa. Jseš dobrý. Steve málem dostal přes hubu, když na něho byl drzej. Že jo, Steve? Jo, jasně, Dereku. Něco navíc, že jsi ho tak zvládnul. Díky. Ten chlápek dělá skurvený problémy. A teď vypadni, kluku. Musím se vrátit k práci. A pozdravuj ode mě mámu. Klidně jí řekni, že máš práci jako můj asistent. To bude dobrý. Tak naschle. A jo, Vito, málem jsem zapomněl. Volal Joe, máš se za ním stavit k Freddymu. Dostal jsem $100 za to, jíha. To jsem ale fraj, hoppa, hej. Tak, k Freddymu se jdeme strávit. No. A Freddy je kde? Zase máme 2 body. Menin. Sorry. Oj! A už má jedného robotníka menej. To je ale nic. Střihneme to, až budu u Freddyho. Tak se zase připojím. Dobrý den, jsem zpátky. Musel jsem uplatit tohto smrada. Protože jsem do nich nabural a už... Už mě chtěl zatýkat. Tipec. Well, nice to see you. Proč mi to dalo anglickou hlášku? Hej, kde jsi sakra byl? Přijel jsem hned, jak zavolal. Co se děje? Pamatuješ na ty frajery, po kterých jsme koukali jako malí? Jo, proč? Setkáme se tady s jedním z nich. Jmenuje se Henry Tomasino. A myslím, že má pro nás něco velkýho. Nekecáš? Je to tak. Končíme s malýma podrazama. Konečně začneme dělat pořádný fušky. Tak už jde. Hlavně neříkej žádný blbosti. Hej, Henry, jak se máš? Ahoj, Joe. To je on? Jo, tohle je Vito, můj starý kámoš. Rád tě poznávám, Henry. Ručíš za něj? Absolutně, Henry. Svěřil bych mu svůj život. Fajn, poslouchej. Mám pro tebe kšeft. Za dobrý prachy. Potřebuju lístky na benzín. Mají obrovskou cenu, protože je jich málo. A kde je se ženem? V úřadu pro administraci cen. To je federální agentura. Není to trochu riskantní? Copak, netroufáš si na to? Ne, v pohodě. Jenom přemýšlím, jak by se to dalo udělat. Ale nebude to tak těžký. V noci jsou lístky zavřené v sejfu, ale klíče tam určitě budou mít schovaný. Máš někoho vevnitř? Jo, sestra jednoho z našich chlapů tam pracuje. Může nám pomoct? Zeptej se jí sám. Jmenuje se Maria Anjelo. Tady je adresa a že tě posílám. A co ten sejf, co když tam nebudou ty klíče? To je tvůj problém. Kolik za to dostanu? Zaplatím ti $600 za lístky na 10 000 galonů. Fajn, berem. Ne, tohle musí udělat Vito sám. Pro tebe mám jiný kšeft, Joe. Tak, co ty na to, Vito? Jo, jasně. A nezapomeň si vzít bouchačku. Nikdy nevíš, co se může stát.
Lepší sebou tahat, než pak litovat, jasný? Počkat, tohle není jako přepadení benzínky. Musí to být čistá práce. Jestli někoho zabiješ, zmenším ti podíl na třetinu. Jasný? Jo, jasně. Není problém. Fajn, až to bude hotové, vrať se sem a vyrovnáme se. Tak se mějte. Hodně štěstí, vy to. No, určitě. Nebude to tak česky. Ale určitě, že to je. Fajn, naschle. Už díky, že jsi mi povedal po česky, ty kokos. Ježe one. Hej. No počkej. Nelehnu si na gauč. Jo, Maríka. To není tak ďaleko a ten úrad tiež není ďaleko, takže I don't give a fuck. No a teraz musíme ísť doprávo. Oj, však mi nejdou brzdy, kamaráde! Musíme zmeniť auto. Tak ešte vteřináč. Ty vole. Sorry bro, kúpiš si nové topánky. Ty vole, prečo mi tak drbe? Už si zobral asi letné gumy. Aj tu bol jeden playboy. Ten sme asi sebrali taký. Takže panička. Jo, co pak byste rád? Dobrý den, paní. Posílá mě Henry Tomasino. Prý byste mi mohla pomoct jedním problémem v úřadu cenové administrace. Slyšela jsem o tom, co ode mě potřebujete. No, potřebuju se tam v noci dostat. Fajn, víte co? Mám sestru v nemocnici. Když mě za ní zavezete, řeknu vám všechno, co budete potřebovat vědět. Je to naproti úřadu přes ulici, takže si ani vůbec nezajedete. Jasně, to není problém. Ty vole, tak zamykala, zatvárala dvere a... Prostě hneď na to vyšla, tak nevím, na čo to zatvárala. Alebo to mali ještě ty staré zamky, že iba otvorila dvere a bylo zamknuté. OK. No ale tá sa prechádza. O, niekto spadnul. Oj, to je ten invisible človek. Tak moc invisible nebol. Čuzo. Fajn, tak pojedeme. A dejte si pozor za volantem, jo? No jo, však už som skoro... Všimla, jak ta dnešní mládež žijí. No, ja už som skoro zrazil jednu a tu samozřejmě. Takže v noci je to tam dobře zamčený, budete muset jít za den. Zadní dveře jsou v noci otevřený? Ne, ale okno do sklepa většinou je, tak se dostanete dovnitř. That's what she said. Budete hledat safe, co? That's what she said. Jo, jak to víte? Jen jsem si typla. Já taky radši. Stejně tak ředitelova kancelář má tam klíče od sejfu. Takže zezadu vlezu dovnitř oknem a potom půjdu nahoru do ředitelovy kanceláře, správně? Správně. A dávejte si pozor, v noci jsou tam hlídači. Jak jsou v noci hlídači? Já ti dám takového hlídače, že uvidíš. Říkám zpomal, musíme se tam dostat v jednom kuse, víš? To nic, říkal jsem k nemocnici, ne do nemocnice. O, nebolelo to ani skoro. Tu ti zastavím. Fajn, tak mě vysaďte tady u nemocnice. Úřad je hned naproti přes ulici, tak díky za slzení. Díky, Marie. Naschle. Naschle, zavolej. Úřad je hned naproti přes ulici. To je tu. Tu odstavíme auto a běžíme, jsme běhny trošku, no. Skačeme. Teda lezeme, neskačeme. S tiskem C se přikrčí a bude sprdět tiše. No. My si otevříme dvě, alebo neotevříme si dvere. Já už jsem aj zapomněl, jak se to robí. Jo, uvěřím tomu, až to uvidím.
A teď se sklidně, ať si můžu dodělat křížovku. Amen. Zatraceně. Půjdu na obchůzku. Tak táhni. Já ti dodělám křížovku, neboj se. Doufám, že se mi to neposerká trošku. Protože to by bylo docela české tiché zabití. Tak. Nechceme. Playboy. Český. Treblať. Sem to je ale kus šulinka. Každý den liter vína, ať zdravého mám šulína. A tady máš. Výbor velně. Už jsem zapomněl, kde chodí tento. Na toho jsem si furt počkal, ne? Jasná věc. Ty kokos, ale on nejde, hej. Klíče by tady měly být. Klíče. Klíče jsou tu. Fajn, klíč mám. Teď se musím dostat k sejfu. Ano. A tu mal být těž Playboy, no není. K sejfu se dostaneme. Tudy. Tu je sejf někde. Tu je, no. A. Jaké A? Neřekl jste právě A. Ty hovne. No, však za to. Otevr dvere. Vraž tam klíč. Zober lístky na benzín a vypadneme. A vypadneme horom. Presne túto, tady to. Tu otevrieme okno. Tak. Ja, či to už je otvorené. Cez parapetku. Nemusíme. Máme tri rôzne spôsoby. Môžeme ísť tam a dole, kde sme vypínali alarm. Môžeme ísť tady to, že cez okno, môžeme ísť alebo cez dvere, takže si odomkneme, alebo môžeme ísť tady hore cez okno, kde som išiel ja, ale je to najrychlejší spôsob asi. Takže. Tak. Na to ja. Som asi. Furt robil. No, vráť sa do Freddyho baru. No a rozvážanie lístkov si necháme asi na potom. Už. Take a load off. Zase ty kokos zadrbal. No, jak to dopadlo? Pohoda, ráno je čeká překvapení. To je dobře, vidím, že si Joe umí vybírat kamarády. Ukáž, co pak to tady máme? A do prdele. Děje se něco? To si kurva vsaď, že se něco děje. Tyhle lístky mají vyplněný datum platnosti a končí zítra. Takže, co to znamená? To znamená, že jsou kurva k ničemu. Ale moment. Pokud je dokážeš rozvést po benzínkách do půlnoci, můžou je orazítkovat a nechat si proplatit. Radši je zavést na všechny benzínky ve městě. Musí dostat ty lístky do půlnoci, jinak z toho nic nebude. Neprodáš-li je včas, nic nedostaneš. Hele, počkat, takhle jsme se nedohodli. Neříkal jsi nic o datu splatnosti. No, občas to prostě nevyjde. Hele, pokud to zvládneš, nezapomenu ti to, věř mi. A teď makej. Čím rychleji je prodáš, tím víc peněz dostaneš. Teraz si zapalil cigaretu a už musí končiť. Prečo nejde Henry so mnou? Rozdeluj sa a... Fajn, no, ty kokos.
Vojdem do baru, dám mi anglickú hlášku, vidím z baru, dám mi českú hlášku. Dáme na první benzínku, ktorá je třeba tu. Jej, počkaj. To bylo poslední a já jsem z těch jedných prachů. Já jsem se čudoval, že one, že proč jsem... Počkaj, ideme zrušit ještě ten jeden bod. Že preč... Já jsem se čudoval, že prečo vlastně mám tolik prachu, že mám z čoho dávat na pokuty. A to bylo z těch peněz, co jsem prodal listky. Jahaha, jsem já ale bedes. Takže dámy a páni. Toto by bylo ode mě pro tento part všetko. Byl to krásně dlouhý part. That's what she said. Tyjo. Tak toto si zaslouží like. Tam bude dubstep hoděný z toho. Dámy a páni, našledanou. Papík. To je konec!